Takže ahoj, vítejte u nového videa. Tentokrát jako první video na tomhle kanále, teda hnedka po krmení krajty. Dneska si ukážeme, jak se tihle sklípkani, který mám tady, čtyři, a tady tihle škorpioni, Heterometrus petersi, s tím, že už jednoho jsem předělal, akorát se byli agresivní z nějakého důvodu, nevím. Tak jim budeme dělat nový příbytky, nový těm menším pavoučkům takovéhle krabičky, aby se měly kde schovat, aby tam mohli v klidu růst a prosperovat. Takže jdeme na to. Jako první, co udělám, je, že vezmu tady Heterometrus petersi, to je samice, kterou jsem dneska koupil. Tady mám samici, která byla trošku útočná, tak jsem ji dal pryč. A pán jej prodal s tím, že tohle je samec, tohle je samice. Tím pádem, když budou spolu, tak by měli být v pohodě, protože normálně tam byli spolu. Proč na sebe utočili, to nevím. To budu muset ještě zjistit. Každopádně je to macek. Je to trošku macek. A šup. Šup. Nechce se mnou. Tak. Tak šup, ještě kousek, kousek, pojď. A se zná člověk, co by nějak, co by si užíval brát zvířata do ruky. Teda, minimálně tyhle a tyhle taky. Takže, to bychom měli dva. Otázka, co s tím třetím. Mám ji nechat samostatně, což možná bych mohl. A nebo ji přidat k těmhle. Jinak tahle mám pocit, že je těhotná, protože ta je tlustá jako prase. Tudíž, teď jsou jenom dvě možnosti. Buď je nechám tak, jak jsou, což je ta pravděpodobnější varianta, takže jim tam dám tady toto. Čekaj, musím to tam nějak, hop. Čekaj, tady, předně jsem dělal tady, akorát to mi tam zavazí docela. Tak, pozor, šup, hnízda. Hnízda, šup, šup, nedělej za gorku. Uah, tak, tady hodíme jeden ukryt, tady mám nějaký kousky, tady hodíme vle, no, druhej, dobře, možná, já to uděláme trošku jinak, já to hodím toto semka, toto. A tohle jim hodím takhle, tak se můžou schovat. Jinak semka budou dostávat vodu a jinak to je asi všecko. No. Teď je otázka, co s tou druhou, to mojí samicí, co jsem měl už předtím. No. A jak uvidíme. Takže to by se měli škorpiony. Tak, jako první se koukneme tady na bývalou brachypelmu. Aktuálně je to, nechtějte to vyslovit, ale je to něco jako tylokatl. Jinak předtím to byla brachypelma Abopilosum. Latinské názvy nejsou moje, tady můžete vidět, že je. Já zkusím přiblížit trošku. Měl by to být zemní pavouk, zemní lomeno podzemní. Neměl by být nějak moc agresivní. Každopádně, na tohle jsem si tady připravil takovou speciální krabičku. Tak, jak to bude probíhat? Takže, je to jednoduchý. Vezmeme tady substrát, který jsem tady namíchal. Aj, je toho docela dost. Tady je moje lignocel, klasika. Vezmeme krabičku, kurňa, to jsem nechtěl, sorry. A normálně vezmeme tady, kolik bychom tak... Dost. Tak, je to zhruba takhle vysoký, mohlo by to stačit.
Teď tady vezmu kousek korku a udělám takový přístřešek. Takže. Tak. Tady to ještě trošku zasypu. Teď má pohodlí. Tak. No a tím pádem máme udělaný takový základní malý terárko pro pavouka. Asi umyju ruce jenom a teďka budu zpátky. Tak jo, jsem zpátky. Takže, vezmeme krabičku a ji otevřu. Jinak tohle ještě neučený pohlaví. Takže není úplně jasný, jestli je to holka nebo kluk. Tady můžete vidět, jestli to zaostří v celý svojí kráse, což možná nezaostří, jak to tady vidím. Hold, je to mobil. Každopádně vypadá pěkně. To rozhodně. Tak, a teďka musíme nějak dostat semka dolů. Juj, sorry. Sorry, se to tady rozpadá. Tak, co jen. Musíme pomalu. Pomalu dostat na ten korek. Je líp, aby se jí nic nestalo. Tak. Šup. Šup. No, tady není kam jít, že? No, dívej. Tak, teď by to mohlo. Kladby možná nic neuvidíte, ale no. Možná, jo. Teď má dolů. Dolů. Ještě dolů. Šup. Šupí to pesto, dělej. Špatná strana. Tak, si přechytím, tak. Šup. Nej nahoru. Nebude spolupracovat. Za tebou, třeba se otočil. Tak, dívej. Ne. Špatný směr. Tady. Tak, je tam. A je pryč. Takhle to funguje. Tím pádem to by se měli jednu toho sklípkana přesazenýho. Do novýho květináče. Nevím, jestli bude vidět. No, ale ani já ho nevidím, takže budeme muset doufat, že tam bude. Teďka už jenom vezmu víčko, který jsem si dal sem. Za kamerou si ho popíšu, abych viděl, že tam je ten a ten sklípkan. Máme hotovo. Tak, jako dalšího sklípkana si tady dáme Brachypelmu vagans, což je tady ta. Ona není moc vidět. Každopádně je po sleku. Už jsem kupoval s tím, že v krabičce byl slek, takže ten jsem dal pryč. Tak, tady už je vidět trošku líp. Tam to ostření na tom mobilu není nic moc. Ve skutečnosti to vypadá mnohem, mnohem ostřeji. To něco se dá dělat. Každopádně tady je fakt jako pěkná. Kompletně černá. Zadeček má takový oranžovo-červený, což je pěkný. A můžeme ji zkusit dát dovnitř. Se trošku přechytím. Takhle proti světlu vypadá spíš jako, že má modrý nohy, což vypadá dost zajímavý. Kdyby byl upřímný. Počkej, ti tam dostanem. Tak, šup, stávej. Stávat a cvičit. Tak. No to je spíš, že kdyby měla nějakou stěnu, že? Každá nevidíte, že má je ve stínu. Šup. Když se ti to povede, večer dostaneš najíst. Tak, hop. Tak tady má poučinu. Snad je to dobře vidět. Tady toto, celý to je poučina, proto to drží tak pěkně. Tak, pojď. Hop, už se mi to sesouvá, šup. Tak, to je vončo. Tak, šikula. Takže, tady jsme měli Brachypelmu vagans, tady mám
Tady pouští trošku toho, trošku sítě, pavučiny. Tak, tady máme ještě trošku v lepším tom, já jsem trošku kurňa, špatná ta. Já jsem trošku upravil nastavení foťáku. To moc není vidět, jak můžete vidět, pá to spíš, že má modrý, jako ty nožky a těžko říct, že má, je to pěkný pavouk, rozhodně pěkný. A můžeme trajit dál. Tak, jako dalšího, tady máme Nandu chromatus, což je tady ten prcek dole. Já mám v samičku Nandu carapulensis, který není absolutně, prostě nejde sehnat, jo. Já chci furt najít samce. Každopádně tady ten druh jsem sehnal v Ostravě, což je docela daleko. Nicméně dá se říct, že toto jsou hodně zajímavý sklípkaní. Já je zatím nebudu přesazovat, protože z jednoduchého důvodu prostě nemám na to ty krabičky. Já jsem se, že mám a bohužel nemám, takže budu muset zajít koupit. Každopádně tady můžete vidět, jak vypadá. Ještě bez krabičky. No, to je lepší. Ta foťátka libostří. Skoro, že předtím, omlouvám se za to, že předtím to bylo takový mázdy. Nicméně, takhle vypadá. Nandu chromatus. Opravdu pěkný pavouček. Ta moje, tenhle se jmenuje anglicky Brazilian Red and White, což je kvůli tomu, že má v dospělosti červenou barvu těch chlupů, červenou, no celkově takovou červenou barvu a bílý, vlastně bílý ty spoje na nohách, vlastně kolena, nebo jak to nazvat, takže tady můžeme vidět celý jeho krásu, takže já ho zavřu. A jako posledního, kterýho si ukážem, tak to je tenhle krasavec, který bohužel už tam má tak trošku tady zamržený. Nicméně je to Aphonopelma semaní. Nevím, kdo vymýšlí ty názvy, každopádně je to docela pěkný pavouk. Já ho tady zatím položím semka dolů. Je to zemní pavouk, to znamená, že bude potřebovat vyšší vrstvu substrátu, aby mohl pořádně hrabat, což nebude problém samozřejmě. Takže já zatím naplním tohle terárko, řekněme, nějakou rašelinou, nějakýma, tady mám třeba substrát, speciálně nějaký jungle. Takže já to nějak smíchám, dám to dohromady a za chvilku se uvidíme. Já jsem zpátky, mám tady vydělanou takovou malou díru, do které doufám, že začne kopat. Pak tady bude v téhle části místo, kde to bude vlhký, takže tam potom, až trošku to vyschne všecko, tak budu dávat vodu. No a tady má nějaký kousky korku, kdyby náhodou chtěl lozit nebo něco. Takže dáme ji dovnitř. Já si ještě nachystám dekl. Tak, pro jistotu. Takže jdeme ji vypustit do světa. Naposled jsem byl takhle nervózní, jsem vypouštěl svýho Nandu prvního. Od té doby už vím, že to dokážou být pěkný potvory. Tak, tady je. Ve vší svojí kráse. No to zase nezaustří, že jo? Ua, počkej. Kam se to rozeběhal. Tak, tu dma. Jinak je měla by to být samička. A jí dám trošku víc nažrat potom. Uvidíme. Ha, je agresivní svíňa. Je agresivní. Ne, ne. Ty svinio. Co děláš, vole? Chtěla bych žrát. Každopádně bych potřeboval, aby šla dovnitř. Uděláme návnadu. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak než bych z pavouku měl nějaký jako vyloženě strach, ale tady ty jejich reakce, tak to furt ještě nejsem úplně stotožněný s tím. Tak. Tady ulovíme jednoho tady toho pasgřivce. Tak, schválně vyjede po něm. Čičky, vidíme. Vidíme i to takhle. Špatně, špatná strana. Tam, přesně tam, přesně tam. Třeba by šla. Tak, to je vončo. Chup, šup, chytni si ho. No, tady máme i krmení.
Hezky. Tak, upaluj. A už to zakousla. Šup dovnitř. Dovnitř. Říká dovnitř, teď jdi dovnitř. Tak, je tam. Paráda. Takže jo, to by se měli toto, trošku adrenalinu. Takže dobrý. Ona se nažere zasela. Ježiš, se nechtěl. Jinak ten zadeček, jak ona má takovej malej, tak ten můj Nandu ho má mohla asi 3x4x větší, než je tady ta hlavohruď. Takže tam je to už takový napováženou, jestli bych neměl přestat krmit. Každopádně, jak můžeme vidět, tak zvesela všichni žijou. Tady přiklopím dekl. Ještě si můžeme ukázat jednou trošku snad lepší kvalitě. Jak vypadá ten Heteromitrus petersi, co se mi tady snaží zdrhnout samec. Že jo. Fajn, dáme mu nažrat, co on to řekne. Pozor, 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 jako kam zdrháš? Kam zdrháš, pojď sem. Tak, mám tady cvečka. Chce ho to asi... Už mám nohu cvečka. Dobře. Tak, pokus číslo 2, sem. Pojď sem. Pojď, chytni si ho. Já vím, sere tě to, že? Sere tě to. Sebrat zpátky. Aj. Dělej, že nemáš hlad. Počkej, pusť se. Tenhle vypadá, že nemá hlad. To je jedno, mají tam jednoho cvrčka. Třeba si ho daj. Škodím tam ještě potom doplním vody. Je to mají suchý už ten mech. A uvidíme. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Takže to by bylo dneska všecko. Ještě vám možná ukážu v lepší kvalitě. Nejlíp posvětlám ještě tady ty svoje, ten se bude svlíkat. Není moc dobře vidět, tak. Co člověk chce od mobilu za 8000, že ano? Tak, tady je tam dole schovaný takový zadeček, tam můžeme vidět, jestli taky někdy přesadíme jinam do jináčeho květináče. Tak, to by bylo všecko pro tohle video, sorry, že to bylo takový ne úplně nic moc, každopádně tenhle druh videa dělám poprvé, no a sorry za tu kvalitu na začátku, doufám, že teďka už to bylo celkem jako jakž takž. Pokusím se to pořád zlepšovat, uvidíme, jak to půjde. Minule na to krmení jsem neměl ani ten stativ, co mám teďka, což není úplně stativ, je to prostě obyčejný, že by vám to ukázal, no, to bych musel celý mobil odstranit. Je to vlastně mobil, který je připevněný všelijak k stativu nebo k rameni na mikrofon, takže to vypadá tak jako všelijak. Tady jestli se mi to povede nějak natočit, ne, povede. Tak tady je světlo, tady v těch místech, který je vlastně připevněný na smetáku, takže takový trošku provizorní styl, ale tak funguje to, funguje. To je důležitý. Tudíž, do příštího videa dejte odběr, dejte like. Doufám, že se vám líbilo, samozřejmě napište do komentářů. Je dost možný, že jsem třeba udělal něco špatně, nebo že cokoliv v těch aplikacích může být špatně, těžko říct. Samozřejmě chybama se člověk učí, že jo. Taky dělám se sklípkanem a podobně teprve asi 4 měsíce. Tudíž není to žádná sláva. Fajn, napište, jak se vám to líbí takhle, jestli nemám třeba změnit příště úhel nebo něco. Což bych teoreticky mohl, ale zas je to takový všelijaký s tím mobilem točit. Tudíž, díky, že jste se koukali. To se vám to líbilo a do příště zase. Čau, čau.
Scorpion wins. Fatality.